Dobrý den, vítejte tady u mého stolečku v Gruzii, kousíček od takového malinkého městečka Kvarely. My cestujeme s přítelem obytnou dodávkou a já si cestou sbírám různé rostlinky, bylinky a motám z nich vykuřovadla. A teď mám chvilku čas, protože Vladimír se šel projít. Pokud slyšíte takové jemné hučení, tak za mnou teče malinká řeka a ten telefon to všechno nabírá ty zvuky, takže to malinko za mnou hučí. A já dneska budu motat vykuřovadla z rostlinek, které neznám. Znám tady jenom diviznu, ta už je krásně jakoby proschlá, ta lodyha. Mám tady i lístečky divizny, které už zase začínají obrážet tady v té teplé lokalitě. Mám tady šalvěj, kterou jsem nazbírala v Chorvatsku, tam jim roste naprosto všude. Jsou to takové malinké bílé šalvějky. Pak tady mám rostlinku, bylinku, kvete takhle krásně fialkově, jsou to zajímavé trsíčky. Má to takovou jemnou kořeněnou vůni, netuším, co to je, ale přidám to tam do toho. A pak ještě netuším, co je toto za rostlinku, to mi doporučil Vladimír, že když byl mladý a tajně kouřili, tak než přišel domů, tak vzal tu rostlinku, takhle ji pomnul mezi rukama. Ona má prostě nádhernou, opravdu nádhernou, zajímavou vůni. Má malinkatý semínka, který se mi tady z toho pořád sypou. A když jsme to natrhali, dali jsme to do auta, tak se tam skoro nedalo spát, jak byla aromatická. Teď už trošku proschla, tak už není tolik cítit. Takže se budu snažit z těchto rostlinek, bylinek uvázat vykuřovátka. Takže vezmu si takhle tu diviznu, ten základ, uvidím, jak je budu dělat dlouhé, ale myslím si, že nemusí být až tak veliký ty vykuřovadla. Takže si to takhle nastříhám. Tady si taky připravím trošku ty rostlinky, aby byly od sebe. Já si myslím, že už tohle je takový vykuřovadlo samo o sobě, ale nebude to držet, nebude to ono, protože to musí přece jenom trošičku svázané být dohromady, aby se to stáhlo, ale ne moc. Takže uvidíme, vezmu takový jakoby základ, aby jsme se měli čeho držet. A kolem si takhle poskládám tu aromatickou bylinku. Tak a dáme si tady trošku ty zelený kvítka, teda fialkový kvítka se zelenýma lístečkama. Tak. Je dobré vzít vždycky nějakou tenkou nitku nebo tenký provázek a průběžně si to svázat, zpevnit, aby to drželo u sebe. A dá se znovu přikládat. A zase se to obtočí. Si takhle kolem, aby se to trošku, zrovna teď mě napadlo, aby se to trošku jako zpevnilo, protože tyhle rostlinky mají takový jako jemný, takový větvičky, tak až to bude prosychat, aby to nepadalo, aby se to nedorolilo a ta divizna má zrovna takový hezký chlupatý lístečky, která to prostě takhle hezky podrží. Takže se to vždycky kousíček sváže. Zapomněla jsem na tu šalvěj, ale to nevadí, dáme ji do dalšího svazečku.
Je potřeba to tak jako lehce jenom zpevnit, aby to mohlo prosychat. Jinak je dobré nechat ty rostlinky vždycky tak jako proschnout do druhého dne, aby nebyly úplně šťavnatý. Když jsou šťavnatý, tak potom se hodně jakoby lámou a praskají některé ty listy. Já si teď jenom tak upevním tu nitku, ale pak si tam udělám očko, abych to mohla pověsit. No a ty konečky se zastřihnou a začistěj a kuřovátko je hotové. Tak, zkusíme další, zase prostě se jenom tak vezme, co vás napadne, přiložíte. Teď bych měla tu šalvěj, uvidíme, protože ona už je hodně proschlá, tak je možné, že bude trošku praskat, protože už ji pár dní vezu v autě, takže se budu snažit ji moc nepromačkat a pak na to ještě něco radši přiložit, aby se to hezky obejmulo. Tady potom možná budou taky hodně praktický ty listy od té divizny. To hezky zamotám. To cítím, jak chroupe, jak už je hodně. Ale ta šalvěj, kdo s ní máte zkušenosti, tak jednotlivý lístky prostě nehořejí. Musíte to furt zapalovat, pořád to musí být jakoby žhavý. No, tady jsem trošku propásla, ale jo, půjde to. Půjde to. Nesmí se to prostě moc utahovat. A tím, že je proschlá i ta divizna, tak ta šalvěj se dobře chytne takhle. Mám ráda šalvěj, její vůni. A jsem zvědavá na tuhle rostlinku. Wow. Takhle sama o sobě krásně voní. A uvidíme, co nám energeticky udělá při tom vykuřování. Protože každá rostlinka, každá bylinka dělá něco jiného. A ještě tady, jak jsme v Gruzii, tak to budou takové jako zajímavé věci, které sbírám. Ale myslím si, že nebude potřeba kolem dávat ty lístečky, možná je dám až dolů. Ty listy od té divizny. A teď použiju ty fialkové kvítky kolem dokola. A zase to jemně provážu. Ty kvítky tím, že jsou ještě jako živý, tak budou mít možnost líp prosychat, protože divizna uprostřed a ta šalvěj, ty jsou už suchý. A tyhle ty kvítky krásně proschnou. A když se to nechá schnout ve tmě a v teple, tak ty kvítky zůstanou fialkový. Tak, vždycky se jenom přiloží a obmotá. A ty lístečky od té divizny použiju asi jenom dolů, aby to mělo takový jako jenom efekt, že se to má čeho držet, takhle, držátko, ale samozřejmě až to tam prohoří, tak ona ta divizna taky udělá potom svoje. Přidá tam svoji sílu, svoji energii, pročistí. Tady taková škvírka, tak tam dáme ještě jeden lísteček, ty špičky trošku chytnu, tak, a vykuřovátko bude hotové. Jinak musím říct, že včera večer tady za mnou, jak je ta stráň, tak tam byli vlci.
Byli nám tady prostě pár metrů, byli to mladí vlci, takže pravděpodobně byla nějaká smečka s mláďatama. A bylo to takové strašidelné, tajuplné. To, že tady jsou vlci, to jsme zjistili podle toho, jak jsou tady pastevecký psy, tak mají pokousaný čumáky. A to jsou většinou míru milovný pejskové, ty se neperou tady ty psy mezi sebou, dokonce, protože tím, že máme taky pejská, luntíka, tak nám říkali, nebojte se, to nejsou agresivní psy, všichni jsou prostě očipovaný, hlídaný, i ty, co se toulají, tak vždycky jako někomu dřív buď patřili, nebo jsou fakt jako hodný, nebo i když běžejí, štěkají, stačí dupnout a oni se leknou. Ale koukali jsme, že ty pastevecký psy mají pokousaný čumáky a jsou mladý, že tam třeba byl pes, který měl 1,5 roku a už měl šrámy po čumáku. A to byl pastevecký pes, který hlídal koně, který pásl koně. No, tak jsme teď to už slyšeli na vlastní uši, že jsou tady vlci. Tak, takže tohle to je druhé vykuřovátko. No a já takhle budu pokračovat dál a budu takhle motat. A motat, protože mě to baví, je to práce s bylinkama, je vždycky dobré si s tou rostlinkou fakt popovídat, než ji člověk ustřihne. I když je suchá, i když prostě už tohle je suché, tak přece jenom pořád je tam nějaká ta bytůstka. A je dobré se zeptat, požádat, poděkovat. A ono to potom lépe všechno pracuje. Je to líp, jako je to lépe v tom souznění a v té harmonii. Jinak já si tady popijím bylinkový čaj, kochám se, už tady jsme zaparkovaní asi 3 dny a nemůžeme se odtud hnout, protože to je na samotě, úplně na konci cesty, tady za náma už cesta nepokračuje. A jediný, kdo tady chodí jednou za den, že jde pán, má 4 krávy a projde, jenom jsme zjistili takovou nevýhodu, že jakmile projde takový stádo krav, tak krávy odejdou a jejich mouchy tady zůstanou, takže my jich máme potom plné auto. A my jsme se tak nějak jako pojistili proti komárům, máme různé vychytávky, ale mouchy nás nenapadly. Jo, máme plácačku na mouchy, máme různé síťky, ale oni jsou fakt jako vychytralí a prolezou, takže je vždycky dobrý večer je vyhnat a pak vybít. A fakt jsou chytrý, vždycky si někde sednou na tmavý pozadí a čekají a vědí, že tam nejsou vidět. Ale luntík je vždycky najde, on je vždycky jako zmerčí a on umí chytat mouchy. Normálně sedí moucha, on skočí a chytne jí, pak ji chvilku překusuje. Nevím, jestli ji spolkne nebo pak vyplivne, to jsem nějak jako nezjistila, protože jak je zabíjíme, tak oni vlastně ležejí všude, ty mouchy pak na zemi. Takže luntík je takovej lovec much. No a takhle si tady prostě užíváme. Už jsme měsíc na cestě. Samozřejmě ne celý měsíc tady v Gruzii, protože než jsme sem doputovali, tak jsme se různě zastavovali. Nejdřív jsme byli v Rakousku, pak jsme jeli do Chorvatska k moři. Tam, když začalo pršet a foukat a zima, tak jsme odjeli do Bulharska. Z Bulharska jsme jeli do Řecka k moři, tam taky ještě bylo teplý moře. A zase, jakmile se rozfoukal vítr, začalo pršet, zima, tak jsme se sebrali a už jsme prostě mířili směr Gruzie. Přes Turecko jsme to projeli hodně rychle, tam jsme se moc nezastavovali. Chtěli jsme si užít Gruzii a teď si ji užíváme. Nemáme žádný plán, máme ještě tak jenom jako měsíc před sebou a uvidíme, co všechno ještě objevíme. Jinak máme YouTube kanál Štěstí v každém okamžiku, kde se snažíme dávat nějaké videa, fotky na Instagramu, na YouTube, jsem říkala, a na TikToku. Ale musím říct, že teda jako mě to přestává bavit, protože to člověk stráví hodně času. Mě baví natáčet, ale pak mě nebaví sedět u toho a vkládat to, různě to sestřihávat, tak to si možná necháme, až budeme doma. I když možná, až přijdeme domů, tak se na nás vyhrnou objednávky bubínků a já budu sedět do Vánoc a budu malovat bubínky. Takže uvidíme, ale určitě se dozvíte o té Gruzii trošičku víc. Takže
Tohle jsou české bylinky od naší kamarádky, která vyrábí bylinky, jmenuje se to Květy od Květy a má moc dobré kombinace, moc hezké povídání k tomu. A vzala jsem si jich pár těch pytlíčků sebou a takhle si přichystám vždycky nějaký čaj, protože tady ty bylinky neznám. A divizna, ta už odkvetla, tady byl jenom jeden poslední někde vyžlutý kvítek. A tak tady bych se moc neodvážila. I když bodláky a takové věci, ty se dají pít asi všude, jsou pitelný. Takže se s vámi loučím a až budu motat zase nějaký vykuřovadla, tak se s vámi spojím. Hezký den.